Přátelé, krásný dobrý den. Dnes budeme pokračovat v dalším tématu tohoto velkého okruhu religionistiky. A bude to další abrahamovské náboženství. Zároveň je to náboženství, se kterým máte možná právě tu největší zkušenost, byť jako třeba jakýsi pasivní pozorovatel. Tímto náboženstvím je křesťanství. A jak můžeme očekávat, jelikož je to abrahamovské náboženství, tak je to náboženství monoteistické, teda je to víra v jednoho Boha, a je to náboženství konvertibilní. To znamená, že tam můžete vstoupit, můžete se tam připojit, nemusíte se tam nutně narodit. A jak naznačuje samotný název, tak křesťanství má jako svůj základ, svůj kámen, na kterém stojí, osobu Ježíše z Nazareta. Jehošua Hanocri hebrejsky. A svými učedníky, svými stoupenci je Ježíš vyznáván jako Kristus. Kristus je vlastně naše adaptace řeckého slova Christos, tedy pomazaný. Jo? Christos, hebrejsky Mašiach. Od toho je také naše opět adaptace Mesiáš. Tedy ten, který je pomazán samotným Bohem. Takovýmto způsobem pomazání, kdy třeba na hlavu bylo vyléváno svaté miro, zvláštní, posvátná, voňavá látka, tak tímto způsobem byly třeba pomazání králové, když usedali na trůn, což jí dávalo jejich panování, jejich úřadu, jejich moci, zvláštní autoritu a zvláště byli považováni za pomazané proroci, protože byli pomazaní z hůry svatým duchem. A vlastně také pomazanými byli kněží, jako prostě zvláštní skupina, která je vyvolena pro zvláštní účely. Takže Ježíš je dle křesťanů Kristus, spasitel světa. Jelikož to nese v sobě abrahamovskou tradici, tak vzpomeňte si, že podle této tradice, která se hlásí k víře v jednoho Boha, tak zároveň toho Boha považuje nebo věří v něho jako stvořitele, jako všemohoucího, jako naprosto dokonalého a zároveň takového, který není ničím ani tím omezen. Není omezen nebo podmíněn ani s sebou samým. On sám podmiňuje všechno, včetně bytí samotného. A zároveň on je vševědoucí. Ale co my můžeme o něm vědět, tak pouze na základě toho, co on sám o sobě zjevil, co on sám o sobě odkryl. A tudíž základem jakéhokoliv poznání o Bohu je zjevení. Jenomže to zjevení může mít různou míru. A právě v plnosti Bůh se zjevil ani ne v podobě nějaké doktríny nebo ideje, ani ne v podobě nějakého proroctví nebo knihy, i když tam prostě pozorujeme určitou míru inspirace, ale v plnosti Bůh se zjevil v osobě Ježíše Krista. Tudíž Ježíš Kristus je v podstatě většinou, drtivou většinou všech křesťanů považován za vtěleného Boha. Boha, který se stal člověkem, aniž by přitom přestal být Bohem. A Ježíš je vlastně nejdokonalejší svědek Boží, protože on sám je Bohem. Zároveň on odhaluje to veliké tajemství Božího bytí, řekněme, protože on zjevuje, že Bůh je sice jeden, ale ve třech osobách. Že existuje on, syn, který je synem právě proto, že má otce a má svatého ducha, který z otce vychází a v syně spočívá, nebo v synu spočívá a syna oživuje. Což je právě takové skutečně klíčové, základní a zásadní, protože později Maxim Vyznavač, jeden z největších církevních otců,
jedním z největších představitelů patristiky, prohlásí, že Bůh je zároveň monáda a zároveň triáda, nebo natolik, nakolik je monáda, natolik je i triáda, čili nakolik je jeden, nakolik je i trojice. Takže je to jeden Bůh, ale ve třech osobách. Je to velké tajemství, které prostě překračuje lidskou mysl, respektive je to tajemství, které lidskou mysl neustále vyživuje. Takže základním, řekněme, dogmatem, základním postulátem křesťanského vyznání je víra v Boha, který je sice jeden, ale ve třech osobách. Každá ta osoba, řekněme, má to božství v plnosti. A to božství v plnosti se projevuje v každé osobě. A vždycky, cokoliv Bůh dělá, tak to znamená, že ten trojjediný Bůh dělá, nebo respektive, že to všechny tři osoby dělají zároveň. Otec nic nedělá bez Syna a Svatého Ducha. Stejně tak Syn všechno dělá z vůle Otce a sílou Svatého Ducha. A Svatý Duch je vlastně ta hypostatická nebo osobní láska Otce a Syna. Taková je skutečná láska, která žije vlastně, když umírá. A když umírá, tak žije. A svoji osobní pář činí viditelnou právě, když se v plnosti skrývá v jiných. Takže základním postulátem křesťanství je to, že Bůh je sice je jeden, ale ve třech osobách. Je to Otec, Syn i Svatý Duch. Je to dokonalá jednota, je to Bůh trojjediný. Nesnažme se to pochopit nějak racionálně, protože na to lidská mysl prostě nestačí. Takže Ježíš otevírá nebo odhaluje toto tajemství, že Bůh je jeden, ale ve třech osobách. A on sám je jaksi jedním ze svaté trojice, sám je plně Bohem a proto sám o sobě může svědčit nejdokonaleji. A svědek se vlastně se řekne martýr nebo martýros, třeba podle toho, jaká je to řečtina, jestli homerovská nebo jiná. A zároveň to také znamená mučedník. Takže mučednictví v podstatě se stává takovým nejvýznamnějším svědectvím o Bohu, protože je to v podstatě svědectví spolu s Kristem, který přichází na svět právě, aby vydal to nejdokonalejší svědectví. Takže toliko na úvod tohoto našeho tématu křesťanství. Budeme si pamatovat, že tím základním a tím novým a tím skutečně klíčovým pro křesťanství je osoba Ježíše Krista a Ježíš Kristus svědčí o Bohu nejplněji, protože on sám je tím Bohem. Takže sám o sobě může svědčit nejplněji, protože Bůh se plně zjevil v osobě Ježíše Krista, který je Bohem, který se stal člověkem, aniž by přitom přestal být Bohem.